Ahojte pánové, vítám vás u další lodi, tentokrát je to opět testovací lodička, je to francouzský lehký křižník Colbert, je to na 10. týru, je to něco jako Atlanta na 10, takže je to takový hodně hejčkový spamer, hodně rychlý reload, malá ráže, takže pojďme si k ní něco málo říct. Takže jako první vždycky rozbíráme pancíř, samozřejmě pancíř, tohle žádný pancíř nemá. Opět obšívky 16 mm, takže opravdu vy jste extrémně, extrémně papírový. Nevydržíte absolutně nic, jediné co vás opět může zachránit, tak trošku ty boky. Tady vám APčka, pokud vás tady střelí, podotýkám křižníky, pokud vás střelí, bitevka samozřejmě jde skrz. Křižníky jakž takž tady dokážete odrazit, pokud už jste nauhlovaný, tak to okamžitě jde všechno skrz. Pokud se podíváme na citadelu, podívejte se na tu citadelu. Vidíte se na to, jak je vysoká, jak je strašně vysoko nad vodu. Opět vás nic nezachrání. To je všechno, co vás bokem trefí. Okamžitě to je citadela, ničivý úder. Takže pojďme se podívat na nějaké její moduly. Máte hlavní ráži, máte 127 mm, takže máte v podstatě máte takovou Atlantu. Takže pojďme se podívat na spotřebáky. Máte tady samozřejmě francouzskou klasiku, havarní tým, máte tady baráž nebo hydro, máme tady posílení strojů a tady máme samozřejmě heel. Pojďme se podívat na vylepšení. Máme tady úprava hlavní výzbroje, na dvojce úprava systému řízení oprav, na trojce mám Ačka, na čtverce úprava systému řízení oprav dvojka. Na 5 se má úprava maskovacího systému. No a tady mám samozřejmě dostřel, jelikož zvládám střílet na větší vzdálenosti, tak určitě volím dostřel místo reloadu. Tak pojďme se podívat na samostatné body, co to má opět. Je to extrémně low HP loď, máte 36 000 HP, OK, máte healy, jste papírový, je to opravdu málo. Torpedo obšívka je 0, tak jakékoliv torpedo jde za full. Tak, teď její hlavní věc, máte 8 baterií po dvou dílech, takže vy máte opět dalších 16 nábojů. A střílíte co 3 sekundy, to je naprostý kulomet. Máte 127 teda, prostřelíte s IFHčkama 27 mm. Je to důležité si to pamatovat, 27 mm, jsou to americké křižníky. Bitevky neprostřelíte, opět bitevky musíte farmit na nástavby. Šance na způsobení hejčk požáru je 9%. Dostřeli 18 km a rychlost je 800 metrů za sekundu, takže jsou to opravdu velké oblouky a je důležité hodně se s tím naučit hrát. Protiletadlová obrana je hodně solidní na tomhle týru. Já vlastně žádnou loď nemám dělanou do A, čak mám tam pouze baráž. I takhle je to hodně solidní a v replay uvidíte, jak to krásně dokáže nakládat letadlovce. Tak obratnost, tady máme 34 uzlů základu, samozřejmě máte boost, takže jedete nějaký 40 uzlů, což je hodně těžké vás trefit na těch 15-18 km, jste hodně odolní. Poměr otáčení je super, 620 metrů, kormidlo je trošku pomalejší, 9,2. Tak maskování opět další super věc, co tady máte, máte 9,8 km. Ze vzduchu máte 4,9, ovšem AAčko už vám střílí na 6 km, což je taky super. No a jako takové menší mínus, nemáte torpéda. Takže to by bylo k samotné lodi. Pojďme se ještě podívat na kapitána. Vozím tady Henryovského kapitána, takže mám tady IFHčka, což je nutno samozřejmě. Super identitát kvůli boostu a healu. Expert demaskování. Otáčení věží opět nemusím, já to mám kapitána z Henryho, takže je to prostě takový univerzální build tady na ty Francouze. Tak tohle by bylo k samotné lodi takové. No a půjdeme se podívat na nějaký ten replay. Tak a vítejte u replaye na desítkový francouzský křižník Colbert. Pokud se podíváme pozorně, máme tady letadlovku, takže uvidíte i proti letadlovce. Máme tady ovšem další Colberty, máme tady z Rainu Blizzarda, naproti máme admirála Kutuzova z AO. Takže nás čekají hodně kvalitní souboje, takže pojďte se podívat, jak to vlastně dokáže hodně dobře hrát. Je to takový hodně hečkový spamer. Vidíte se na ty věže, to je ta prostý masak, to je prostě Atlanta na desíce, jak má být, tohle je pravé ořechové pro mě.
Tady tyto hečkové spamery to mám strašně rád, takže velice rád to hraju. Oni přesně věděli, co prostě potřebuju přidat, tak to pořádně otestujeme. Je dobré, že tady bude letadlovka, takže aspoň uvidíte, jak to farmí letadlovku. Takže tady jako v základu jsem se vydal do pravé strany, jelikož vy potřebujete volné prostranství, abyste vlastně mohli jezdit s tím boostem, abyste to mohli dodžovat ty jejich střely. Na tu větší vzdálenost samozřejmě se vás těžko trefuje. Vidíte opět extrémně rychlé otáčení věží. Ono, abyste mohli použít úplně všechny věže, tak musíte být úplně broadside, abyste mohli použít opravdu všechny. Pokud jste trochu naklonění, vidíte, že já jednu věž nemůžu používat, buď dopředu nebo dozadu. Ty zadní věže prostě nemají takové otáčení. Tady můžete vidět, že v základu to není až tak rychlé, máte 34 uzlů, to je samozřejmě trošku podprůměr, ale tím boostem to samozřejmě můžete velice dobře nahradit a taky to velice dobře nahrazuje. Pěkně si to ukážeme. Máme tady 108 tisícového kremlina. To bude velice dobrá farma. Tam je HPček na sfarmení. My si dobře ukážeme. Určitě nedoporučuji střílet, pokud nemáte boost. Snažte se nestřílet. Takže já si tady zapnu boost. Vidím, že ten kremlin jede za ten ostrov. Takže co udělám? Já si ho objedu z pravé strany, abych na něho mohl krásně. Tady vidíme kempici bitevky. Yamato Conqueror na středu, vlevo Iowa, Colbert, Kunfirst. No. Mají ta tam hodně náčku, takže my tady budeme muset trošku asi zařádit, aby se dalo něco udělat. Tady vidíme enemáckého admirála Kutuzova v Kolbertovi, to je velice kvalitní hráč, takže na něm si musíte dávat sakra bacha. Ten člověk taky ví, co dělá. No, a je to tady. Máme tady Kremlina na nějakých 14 km, úplně ideální vzdálenost, máte boost. Strašně blbě se vás bude trefovat a dívejte se na to, co vlastně teď začnete dělat. Než to tam dopadne, vy máte 4 salvy ve vzduchu. Samozřejmě vy těma IHVčkama ho neprostřelíte, protože máte pouze 27 mm. Na Kremlina potřebujete minimálně 32. Takže musím farmit jeho nástavby, případně to hrát na ohně. Vidíte, díky tomu boostu já dokážu hodně vydodžovat. Tak, máme tady ohýneček. Jako tohle, prostě pokud jste v té bitevce, tak je to strašný oprus, když vás tak prostě někdo farmí. Je to humus, když vidíte, že na vás jde tolik salv. Opět vidím, že výstřel okamžitě uhýbám, protože má to velice rychlé kormidlo, všechno jde mimo. Tam je úplně extrémní šance na ten zápal, protože vy máte opravdu tak rychlé náboje, že jich tam máte tolik, takové množství, že prostě ta procento na to zapálení je tam extrémně obří. Je tady trošku problém naše Shima. Shima se smoukla, samozřejmě umře, protože toho Grozovo je nic nezastaví, že ten je full HP. Vůbec tam nic nedokáže udělat s tím naše Shima. Zkusím mu tam pomoct. To je to, že nevyužila svého prostě spotu, že má o 400 metrů vlastně menší spot, nevyužila toho, umírá. Tak, tady máme pěkně pušovací zón. Na 13 km opět je pěkný cíl, 13 km, to je moc dobře se střílí na tuto vzdálenost. Tak,
Je tady má Audacius, kde si nás poparnil. Takže z prvního dropu jsem ušetřil pouze jedno letadlo. To nebylo moc úspěšné, dvě letadla. Dvě letadla z prvního dropu. To nebylo moc teda. No ale máte 10 000 do letadel, což není špatné, to je půlka letky. Je celkem povedené. No, opět Kremlin na nás pušuje. Ideální vzdálenost. A prostě jo, tady budete upalovat a upalovat. To nevyšlo. Víte, že nemám buš zapnutý, takže jsem pomalý. Jsem takový snadnější cíl, pokud nemáte ten buš. Okamžitě vidím, že ho mám. Okamžitě ho zapínám. Mám tam druhý ohýneček na Kremlinovi. Tak je tam další ohýneček. A i ti rusáci celkem dobře hoří. Vidíte se, teď už mám boost. A teď už mě jen tak netrefí. A samozřejmě nečeká, že jedu tak rychle. A všechno za mnou. Můžete vidět, že opravdu těm bitevkám to moc nedělá, navíc Kremlin je opravdu extrémně pevná loď. Takže tam jenom málo toho projde. Co, máme tady opět letadlovku, jenom fakt letadlovku. Ještě nám tady jdou torpéda, takže okamžitě musím dát stopku přes to střílet, abych nebyl viděn. Torpeda na medualitě, super, že můžeme dál vesele jezdit. Ten spot vám hodně dovoluje být odvážný, stáhnout se. No, máme tady opět letadlovka, Audacius. Pojďme pomoct našemu Vladivostokovi. Opět vy máte spot 4,9 km vlastně z letadla a už střílíte na 6 km, takže máte trošku malou výhodu proti letadlovce, což já považuji za velké plus, tohle se mi líbí, to mám rád. Teď jsem to letadlo hodně dobře pofarmil, takže nejde tam 30 000 damage do letadla, což z této vlastně jsem usetřil naprosto všechno, 6 lodí, teda 6 letadel, všechno má dole. Tady velice prohráváme, o hodně prohráváme, že moc to dobře nevypadá. Tak, Kremlíneček má další oheň. Tak, Audacius, opět ho tady máme. Opět torpéda jsme krásně dojížděli z toho rozvoje. Ten mě tady spotí, takže to je celkem průser. Bylo hodně vydočované, dobře. Dejte se na to, jak teď mám baráž, samozřejmě teď si mě pokusme snadat. A teď vlastně až 40 sekund nemám pohodu. Kolbert, Vladivostok má dál Kolbert to vyničivý úder. To je to, že prostě ukázal buček. Tohle lodí jedněle vypažete buček, tak jste okamžitě mrtví. A jako to je strašně špatně. Musíte opravdu opatrně. Se mi snaží do farmy. A sválně nestřílím, abych se vyspotl. A tady už to něco málo odrazí. Takže ho
pohořet už nehořím, ještě 13 sekund musím počkat na motor. Je to strašné čekání, jelikož nemám do posledního dané. To je trošku moje chyba, tady by se to určitě hodilo místo otáčení blíže. Ale kdo to má samozřejmě vidět. Vy vidíte, že tady opravdu extrémně prohráváme. Je to 200 ku 750. Takže tohle jsem přežil a jedeme dál. Určitě doporučuji nestřílet do těch, až budete mě vidět prostě, nebo případně co nejvíc odjíždět. Tak máme tady zase udací, už jsem tím si baráž. Takže to tady přijde se tady, že jen pěkně popadat. Opět tady nalétává. Za sekundu už mám heal, což je super. Takže se zapínám heal. Měla tisící HPčka, na to nebylo opravdu mnoho. Tak to jsme mu postřelili. Mám 14 letadel, už máme 77 tisíc damage do letadel, což je naprosto extrémní, to je opravdu brutus. To je na úrovni amerických křižníků. Tak tady to trošku vyrovnáváme, na lodě je to stejně, ale okepy, obory vedou strašně o moc, takže jako v tomhle vedou o moc a to je velice těžké tohle dohnat. Tady určitě nedoporučuji střílet, to za ono tu větší vzdálenost bude efektivnější než vy. Takže musíte si ho nechat dojet na blíž, navíc mi dojde heal za chvíli, že budu moc na něho střílet. Vidíte, už mám natankované přes 2 miliony a to je opravdu, vy máte extrémně lehký křižník. Takže ono dokáže to strašně natankovat, ale musíte to samozřejmě kvalitně zahrát, o tom žádná. Tak, teď už pomalu začnu střílet, protože teď se mi krásně točí na bůček. Vidím, že už mi tam střílí i buky, takže nechám ho trochu ode mě, jak když, aby nestřílel po mně. Tak začneme střílet. Vidíme, že už budu mít heal, takže mě to zachrání. Případně pokud bych dostal nějaký CRS. Tak okamžitě zapínám heal. A jděte se vy, že už mám opět otočené. Je to opravdu extrémně rychlá Atlanta. No a teď jsem vlastně na tom trošku líp já. Tak máme tam ohýnek. Vidíte, se ono hasil ten oheň, což je velká chyba. V zápětí mu tam může klidně přistát další. No, mu tam přistál další. A samozřejmě toto on už nevyhýluje. To prostě s tím nemůže nic udělat. Vidíte, že prohráváme už opravdu extrémně, extrémně. A i ten spam samozřejmě nemůže vydržet. Pokud se dobře trefíte, letadlovka mu může pomoct. 2 HPčka a je dole. Je náš. Takže opět jsme zachránili trošku ten náš tým oproti NMákům. No a teď se nám tady blíží tady spoza smouku ten Kremlin. Což je hodně lákavá věc. Určitě on už má... On už použil všechny své opravy, on už nebude mít opravy, protože má omezené. No tak, co nám zbývá jiného, než ho prostě farmit. On už bude hodně vyfarmený na nástavbách, kde já jediné můžu udělat damage, takže tam už to moc nebude dávat. Já musím spoléhat na to, že ho zapálím. Teď už mám aj vlastně adrenalin, takže já nabijím 2,5 sekundy. Stáhl jsem to o půl sekundy. To je naprosto brutální věc.
Tak, máme tam ohýnek, samozřejmě vidíte, že on ho nehlasí, protože nemá ty opravy. Máme tam druhý ohýnek. Tak, je to dole. Tady jsme ještě zkusili Audacius, takže bohužel tuhle bitvu jsme nevyhráli. Nevadí, ale určitě jsme si ukázali, jak se dá dobře zahrát s Colbertem. Je to loď přes běžném přístupu, takže není finální, takže takto počkejte si nefinální výsledky a děkuju, že jste koukali. No, u dalšího videa. Klidně čus čus.